Tak, dobré odpoledne, dámy a pánové, chtělo by se skoro říct vážení pozůstalí, protože jsme se tady sešli my, co jsme zůstali od minulého workshopu. Já vám děkuji, že jste přišli v tento horký letní den, abyste si poslechli jakousi zprávu od týmu oboru Service Science Management and Engineering na téma, jakým způsobem se nám podařilo reflektovat na vaše připomínky, návrhy, názory, které jste prezentovali, nebo které byly obecně prezentovány na minulém workshopu, jakým způsobem jsme toto studium zrenovovali a jak jsme je změnili. Já na úvod, než se prostřídáme s kolegou, bych chtěl ještě omluvit garanta oboru pana profesora Zlatušku, který tu měl být. Byl na to připraven, ale bohužel má jednání v Praze, takže se nakonec dostavit nemohl, ale mám přislíbeno, proto ho neomlouvám, jenom říkám, proč tu není, že se dostaví pan profesor Matiska, který spěchá k nám z rektorátu. Nevím, jestli paní docentka Hladká má jiné zprávy, ale zatím by to mělo být tak, že by přijít měl. Nicméně máme s ním počítat na konec tohoto bloku. Já bych tady pro začátek shrnul charakteristiku oboru SSME, abychom přesně věděli, o čem se bavíme. Cílem oboru SSME je poskytnout absolventům oboru znalosti potřebné k efektivnímu nasazení informačních technologií. A proto jsme zvolili to, že chceme obor přebudovat tak, aby studenti získali solidní znalost IT, kde předpokládáme, že samozřejmě bude nějaká základní znalost získaná už v bakalářském studiu, ale rozšířená podstatnou měrou během studia bakalářského, o tom, jakým způsobem došlo ke změnám, co se odehrálo v tom solidním základu IT, to bude mluvit kolega Zelený za chviličku. A potom jsme přepracovali kompletně tu základní znalost nejdůležitějších disciplín, což jsme identifikovali jako skupinu ekonomika a finance, management a marketing a potom ostatní, řekněme, měkké dovednosti. Na základě tady takovéto analýzy, která vyšla z těch cílů oboru, jsme potom sestavovali obsah. A v tuto chvíli bych poprosil kolegu Zeleného, aby představil ty základní změny týkající se IT oblasti. Takže já předám mikrofon. Jsem tam? Nejsem tam? Ne, ono to chvilku trvá, než to naběhne. Tak si zatím vem obráceně. Mikrofonem vpřed. Záleží na tom, jak chceš hovořit, ale... Jakkoliv. Takže já bych se teď věnoval detailně těm věcem, jakým změnám vlastně došlo a proč k ním došlo. Čili první bylo proč, to už říkal kolega, já to tady jenom upřesňuji. Jednak se říkal tak, výuka není dostatečně kvalitní. Další věc se říkalo, a to byla docela dost zajímavá připomínka, že těm studentům se tou výukou prochází velice lehce a tudíž, že oni si zvolili tuhletu variantu nikoliv proto, že bytostně zajímal Service Science, ale aby prošli jednoduše studiem. Další věc byla, že díky tomu, že těch studentů tam bylo více, tak nastaly problémy s tím, jak zajišťovat takové věci, jako jsou diplomové práce, interim a ty další věci. Čili to byly ty hlavní důvody a takže jsme tím pádem se snažili to nějak spravit. Udali jsme změny, ty změny se týkají 4 oblastí. První je to přijímací řízení, to znamená zajistit kvalitu požadovanou těch studentů. Problém je totiž principiálně v tom, což zaměstnanci univerzity vědí, že jako prostě na magisterské studium se mohou přihlásit odkudkoliv. A mohou být třeba z filozofické fakulty a můžou to být Akademie muzických umění a prostě mohou se přihlásit
přihlásit, nic jim v tom nebrání. Ale protože nebylo přijímací řízení, tak právě zde byl jeden z principiálních problémů, které bylo potřeba nějak odstranit. Další změny se týkají skladby vyučovaných předmětů. Jak vám pak ještě pan kolega ukáže, u toho Service Science je takový symbol, který je ve tvaru T, že znalosti jsou ve tvaru T. To znamená, že ty znalosti jsou tlustá noha, ty jsou výrazné a ty se týkají informačních technologií a pak jsou ty ramena, ta nástavba a to se týká těch dalších znalostí, protože SME je multidisciplinární výuka, to znamená, že se to netýká jenom informačních technologií. Když se to zavádělo, tak prostě to, co bylo nové, byly ty ramena. A těm ramenům se věnovala skutečně velká pozornost a jak si se implicitně předpokládalo, že ta tlustá noha, ty IT znalosti u těch studentů, kteří budou na tento obor, bude k dispozici. A jak ukázala praxe, tak zdaleka ne. Takže bylo potřeba udělat tady jakousi vyváženost mezi tím IT a těmi ostatními disciplinami a zároveň ještě bylo také potřeba zajistit to, aby externí vyučující prostě měli potřebnou kvalitu, protože praxe je samozřejmě taková, že je otázka získat externí vyučující takové, aby zároveň měli pedagogické schopnosti a odborné znalosti a všechno, co k tomu jako patří dohromady. Což samozřejmě jako je dost občas problém. No a další věc byla otázka interimu, protože jak jsem říkal, jestli máte ze začátku 20 studentů, tak zajistit interim jak po ty administrativní stránce, tak po ty odborné žádný problém. Když jich je potom během jednoho ročníku okolo v každém semestru 40, dohromady 80, někdy ještě více, tak pak už je to problém a už to není jenom problém po ty odborné stránce, ale pro ty administrativní, protože je potřeba zajistit, aby ty studenti skutečně měli ty podmínky takové, jako potřebují a aby ta příslušná firma jednak je dovedla efektivně využít, ale zároveň bylo to všechno zajištěné, což je problém. No a podstatní byla otázka tedy těch kapacitního zajištění, to znamená toho, že netýká se to jenom, když je těch studentů hodně, tak najednou, když máte třeba cvičení, tak je s tím problém. Otázka je, kdo vede diplomové práce a jak zajistit pro tu masu studentů závěrečné zkoušky. Takže to byly 4 změny. A teď, jak se ty změny realizovaly, tak předem přijímací řízení. Tak jak paní docentka určitě by nám mohla detailně říci, tak bude teďka od podzimu 12, prosím? Nemohla? Dobře, tak nemohla, ale tak ano, tak řekněme obecně, ono se na tom pracuje a tudíž jako z tohohle pohledu bude prostě jakési vstupní testy a předpokládá se, že to budou jakési jednotné testy, které se budou na úrovni magisterského studia. Takové jsou informace, které jsme dostali k dispozici a pokud by mohla, jak by to paní docentka mohla upřít. Nemohla, dobře. Ale něco takového, no a na to mohu říct pouze jedno, protože jsme neměli jistotu, že byste mohla nebo nemohla, tak jsme udělali takové opatření, aby i když ty studenti by nějakým tím sítem prošli, aby se jim to pak nepovedlo, když skutečně to studium budou absolvovat. No a pak z toho první věc je, že se předpokládá, že mají jakési základní vzdělání, což je bakalářské studium na úrovni, na zaměření IT, a to jak když studovali IT na ekonomických fakultách nebo na těch technicky orientovaných. Jinak, prosím vás, tady k tomu, já tady to tak chrlím na vás, jakmile se vám něco nezdá, něco vám není přesné, tak ano, přihlaste se, řekněte, to zní sice krásně, ale mně není jasný to či ono, takže jako jsem tady k dispozici a neváhejte. No, tak další věc byla otázka vyučované předměty. Tak, jak jsem říkal už z teorie toho téčka, tak bylo potřeba to nějak rozvrhnout, ale rozvrhnout to rovnoměrně. Takže to bylo rozdělené, kolega o tom ještě bude mluvit, na 4 skupiny: informační technologie, ekonomika a finance, management a marketing. No a protože jsme na soft skills nenašli žádné pořádné české slovo, sice by se řekl měkké dovednosti, tak jsme to nazvali, ano, měkké dovednosti to zavání tím, že nejsou docela solidní, protože jsou jenom měkké, takže jsme radši nechali soft skills. Tak soft a other skills. Když pak uvidíte ty předměty, tak jsou tam totiž i mezi těmi předměty takové,
které zase nejsou soft skills, tak byly tady zásadní námitky, proč se tomu říká soft skills, když všechny nejsou soft skills, tak jsme to nazvali takto, což když se to veme jako zkratka, tak z toho vám vyjde SOS, což jaksi symbolicky, to je ta další skupina. No, a teďka bych vám něco ještě řekl k těm vyučovacím předmětům, a hlavně k té části, která se týká informačních technologií a těch povinných. To zbylé bude tady na kolegovi Valecky. Ty povinné předměty, jak je většina asi známo, studenti mají 120 kreditů. Ty kredity jsou rozloženy částečně, jednak musí mít na diplomovou práci 20, jednak mají 16 kreditů právě na interim, no a zbytek je právě na to studium. A to studium se dělí na povinné předměty a potom na ty, které si jaksi mohou zvolit. No a my jsme tady zvolili ještě třetí cestu, že sice nemají všechny úplně povinné, ale vlastně jsou povinné, a čímž je nutíme k tomu, aby tedy s tím nemohli nějak prokličkovat. Tak ty povinné, těch je 40 a jsou zde na tomto seznamu, jak je tady máte. Pokud jste měli nějaký přehled od minule, tak můžete zjistit, že je to vlastně stejné. To je proto, že v rámci, když se to i mění, tak ty studenti kontinuálně pokračují, takže jednak tohle jsou základní předměty, které patří do těch servisů, do těch služeb, takže ty jsou úplně stejné, jako byly dříve. Na tom se nic nemění. Když se to ale potom rozdělí jaksi do těch 4 skupin, tak tady jsou právě vidět ty zkratky, že tyhle ty předměty patří jednak do těch informačních technologií, to je to ITA, a pak do aha, tady je chyba, tam patřilo SOS místo toho HO. To znamená, to jsou ty human oriented původně a to jsou ty soft skills. Moje chyba, já už jsem to neopravil. Takže to jsou tyhle ty předměty, to je to jádro, to je povinný, to oni musí absolvovat. Jinak pokud byste pak měli zájem o to, kolik je přesně kreditu na každý předmět, tak to mám k dispozici, ale nepředpokládal jsem, abych tím nezdržoval k tomu globálním pohledu takové detaily až tady říkat. No. A pak jsme udělali zásadní změnu v tom, že jsme těm studentům tam přidělali a navočkovali předměty, z kterých nemohou vykličkovat a které podporují ty informační technologie. Tak je to jednak pokročilý vývoj programových systémů, kde jsou 2 předměty, tak jak jsou zde uvedeny, a pak je tam druhá skupina, databáze, to jsou zase další 2 předměty a ty studenti si vždycky povinně z každé ty skupiny ten jeden předmět musí vybrat. Čili tím určitě musí přijít a ty znalosti, jak si ověřit si z pohledu toho, aspoň toho nástroje programování a tak dále, tím prostě může přijít. Takže i když přijde absolvent muzických umění, tak mu prostě nic nezbyde, než tímhletím projít. A protože tedy může takový člověk tady i nastoupit, tak zde byla zvolena taková další skupina předmětů, které jsou úplně jenom volitelné, které se ani nemají brany jako kredity, ale které si oni můžou zvolit, když ty znalosti nemají a nehodlají se to sami doučit, tak i když to patří jakýsimu třeba k základnímu bakalářskému vzdělání, tak tady jsou předměty navíc, kde tedy oni mohou dodatečně si ty znalosti získat a pak se věnovat tady těm povinným předmětům, které zde mají k dispozici. Takže to je tato skupina. No a pak je skupina IT taková větší, kde teda z nich musí mít 8 kreditů povinně, ale mohou si vybrat. Je to rozdělené na 2 skupiny. Jedna skupina vypadá takto, jak je zde, a z této skupiny si aspoň jeden určitě musí vybrat. Jo? Čili to znamená jak bezpečnost, nebo sítě, nebo autentizace a tak dále. Čili z toho jeden určitě si musí vybrat. To samozřejmě nic nebrání v tom, aby si jich vybrali více, že? Protože pak mají celou zásobu volitelných kreditů, kde si můžou vybrat. Ale jeden určitě z nich musí vybrat. No a pak už jsou tam skutečně ty, mezi kterými si určitě mohou libovolně vybírat a z ty zásoby kreditu, které mají volně, tak tady je celá taková jakási množina, mezi kterými si vybírají další, ale aspoň jeden z nich určitě musí. Nemohou se vrhnout jenom na ekonomiku a marketing a nebo na ty soft skills a podobně. Musí s tímhletím projít. Jak pak vám může ukázat kolega v tabulce, tak prostě těch IT kreditů povinných je celá 1/3, čili to znamená, že oni díky tomu skutečně to IT jaksi obejít nemohou a to kličkování, o kterém jsem mluvil, to si myslíme, že by se tímhletím mělo jaksi tomu zabránit. Takže takhle vypadá ta skupina IT a těch povinných. Důvody, proč to tak bylo uděláno, jsem se vám snažil vysvětlit.
pokud k tomu máte nějakou připomínku, že vám ještě tam něco chybí z vaší praxe třeba nebo něco takového, tak samozřejmě jsme tady připraveni na to reagovat. A upřímně řečeno, předpokládáme, že po nějakých ročních zkušenostech, které s tím budou, že se to ještě zase dá upravit. Že diskutujeme nad téma, jestli tam by neměla být ještě statistika nebo nějaké otázky pravděpodobnosti a tak dále, a nebo tam může být nějaký knowledge, business intelligence a řada prostě věcí, které se běžně používají v praxi informačních technologií ve firmách a o kterých by oni jako ty studenti měli vědět. Ale je to vždycky otázka jakési vyváženosti, protože je vždycky, no ano, musí být vyvážené, že jo, takhle bych to řekl, to je ten podstatný důvod. Což je asi z mé strany všechno. Ano, dotaz nějaký, ano, tak klasický závěr, buď to je vám všechno jasné, nebo je to totálně nejasné. Tak já samozřejmě předpokládám, že vám všechno jasné a děkuji. Aranžuju zpět tu vysílací věc. Jsem slyšet. Výborný. Tak já vhodně navážu, nebo pokusím se vhodně navázat, až naváže promítačka tou slíbenou tabulkou, kterou sliboval kolega Zelený, rozdělení těch kreditů. Co se týká informačních technologií, tak tady vidíte, že těch kreditů celkem je 32, což je skutečně nejvíc za ty předměty. Druhý nejvyšší počet kreditů, vynechám-li státní závěrečnou zkoušku, je za předmět interim projekt, o tom budu mluvit v samostatném bloku později. A potom tady vidíte to rozdělení na ty ostatní 3 bloky: ekonomika a finance, management a marketing a soft and other skills. Na mě je teďka, abych představil ty zbývající 3 skupiny. Vycházíme, to je to téčko, které vám bylo také slibováno a o kterém tady pořád mluvíme. To jsou ty znalosti, já se omlouvám za ty barvy, ale když jsem si to promítal, tak ta modrá nebyla tak tmavá, jak je teďka na tom monitoru, ale pokud to nemůžete přečíst, tak tady jsou ty IT znalosti, což má naznačovat, že absolventi oboru mají hluboké IT znalosti a ty znalosti z ostatních disciplín tvoří jakousi střechu toho téčka. A o tom teďka budu mluvit já. To znamená původní stav, tak jak to bylo původně koncipováno, byly tam 2 skupiny, ty se jmenovaly Management and Economics a potom Human Oriented. Nám tohleto dělení připadalo nevyhovující, jednak z toho titulu, že těch předmětů tam bylo poměrně hodně, byly poměrně nesourodě rozvrstvené a studenti si většinou velmi rychle vybírali pouze ty nejjednodušší a potom jim unikaly už ty hlubší znalosti, přece jenom které k pochopení celé problematiky potřebují. Proto jsme navrhli 3 nové skupiny, kdy první je ekonomika a finance, které obsahuje kurzy buď speciálně vytvořené pro studenty oboru SSME, anebo nakupované, a to v současné chvíli z převážně ekonomicko-správní fakulty. O spolupráci s touto fakultou potom budu mluvit ještě hlouběji. Druhý je management a marketing, protože studenti většinou přicházejí nebo odcházejí do praxe, kde potřebují ať už znalosti z managementu, projektového, procesního nebo obecného, kde jsou zase kurzy buď naše vlastní, které aplikují IT, a nebo kurzy zahraničních lektorů, které se prakticky zaměřují na biznis. Tyhle ty kurzy už jsou vyzkoušené, v současné době u nás běží, jezdí sem odborníci ze Spojených států i z Itálie, zkoušíme navazovat další spolupráci a zatím musím říct, že se to daří. No a potom je to soft and other skills, což jsou vhodně vybrané kurzy, ať už z nabídky fakulty informatiky nebo i ostatních fakult.
Skupina ekonomika a finance, tam je předmět, který je zatím v návrhu a jednání, což je pracovně nazvaný ekonomie služeb, kdy si klade za cíl seznámit studenty s teoretickými základy service science a ekonomie informací, tak aby chápali vůbec motivaci těch ekonomických subjektů, proč se zajímají o informace, informační technologie, co po nich vlastně chtějí, že většina těch ekonomických subjektů si nechce hrát, ale vidí za tou svojí činností opravdu ryzí ekonomický kalkul, a to zejména ve formě zisku. Kurzem, který je v současné chvíli typickým způsobem nakupován od ekonomicko-správní fakulty, je kurz základy veřejných financí a veřejné správy, který se otvírá od příštího školního roku, kdy chceme seznámit studenty se základy veřejných financí a dát jim vědomostní základ pro další kurzy a pochopení fungování veřejné správy. Proč? To říká hnedka ten předmět zatím. To je informační politika a státní informační systém, což je zase kurz, který bude přednášen tady, ale bez znalostí, řekněme, těch základů veřejných financí a veřejné správy by studenti nepochopili tu souvislost, proč jsou některé věci v tom státním informačním systému dělány právě tak, jak jsou dělány, protože ten státní informační systém musí reflektovat tu situaci v té státní správě, nikoliv naopak. No a potom je to kurz, protože nejenom samozřejmě veřejnou správou živ je člověk, většina studentů odchází do komerční praxe, tak musí také něco vědět o podniku, o jeho financích, o finančních tocích. Toto byla znalost, kterou jsem opakovaně slyšel, když jsem chodil do firem na exkurze kvůli interim projektům, že studentům chybí základní znalosti z oblasti financí, z oblasti finančního rozhodování, ať už z titulu toho, že museli zanalyzovat nějaký problém a nechápali základní ekonomické souvislosti, anebo to byli třeba studenti, kteří v rámci interim projektu zakládali firmu nebo pracovali ve vyšším managementu té firmy a zase tam potřebovali některé znalosti, které se jim tady nedostávaly. Takže toto jsou zatím základní 4 kurzy, předpokládáme rozšiřování tady tohoto portfolia samozřejmě dále. Management a marketing, tam jsou kurzy zase částečně tvořené tím, co už tady je. Typickým zástupcem je Management by Competencies, což je kurz specifického přístupu k managementu, který by je využívaný zejména ve firmách s vysokou přidanou hodnotou lidské práce konané intelektuální činností. To je taková krásná definice. Prostě typicky se využívá v IT, kde prostě všichni zaměstnanci tam mají vysokou školu, potřebujete ty zaměstnance správně namotivovat a dosáhnout těch synergických efektů v okamžiku, kdy jejich cíle slaďujete s cíli celé firmy. Potom je to kurz Managing in Reality, což je jeden z kurzů, který je vyučovaný odborníky z IBM, kde se pojednává o konkrétních problémech v běžné praxi IT firmy, a potom řízení a implementaci informačních systémů, což je kurz o realizaci softwarových projektů z pohledu okolí toho projektu, produktu projektu a principu řízení v souvislosti s jinými projekty v organizaci. U kurzu marketingu tu máme základní kurz základy marketingu služeb, protože jsme se setkávali s tím, že studenti sice navštěvovali ty pokročilé kurzy zahraničních lektorů, které jsou uvedeny v závěru toho slajdu. Na druhé straně na základě zpětné vazby jsme se často dovídali, že studenti nerozumí základním pojmům, základním vazbám v marketingu, protože ne všichni třeba přišli z bakalářského studia vybavení těmito znalostmi. Těmi disponovali většinou studenti přicházející z ekonomicko-správní fakulty a podobných ekonomických fakult, vzhledem k tomu, že tam marketing měli, ale studenti, kteří studovali třeba i fakultu informatiky v bakalářském studiu, tyto znalosti neměli a měli tam pojmologicky, řekněme, trošičku problém. Tak proto je tam ten kurz základy marketingu služeb a na něho potom navazují ty kurzy zahraničních lektorů, kteří nám sem jezdí přednášet už pokročilejší znalosti. U Soft and Other Skills zase je tam část předmětů, o kterých jednáme.
Základy praktického práva pro SSME, zase je to reakce na to, že studenti potřebují trošičku jiný vhled do práva, než je jim třeba vykládán v předmětu základy práva pro informatiky. Tady je potřeba, aby viděli právě i v souvislosti s tím státním informačním systémem a podobně a s tou veřejnou správou, aby měli třeba i správní právo, specificky více obchodního práva a podobně. Takže tenhle ten kurz zatím je v jednání, je to jedna z našich spoluprací opět s ekonomicko-správní fakultou, tentokrát s katedrou práva, kde se v rámci interim projektu, který tam mají naši studenti, vytváří speciální portál pro výuku práva na celé Masarykově univerzitě a tento kurz by měl být jeden z produktů této spolupráce. Potom je to rozvoj komunikačních a manažerských dovedností. Možná se opakuju, ale je to opět kurz nakupovaný od ekonomicko-správní fakulty. Už historicky učený tady po několik let. A potom kurzy, které jsou z nabídky fakulty informatiky, konkrétně Person-Centered Communication, a potom informační společnost a logická analýza přirozeného jazyka, která je tam nabízena nikoliv, že by tam, pokud vám to tam logicky nezapadá, tak tady tento předmět tam naopak byl zařazen na základě žádosti studentů, kteří si ho vybírali a poměrně velmi často absolvovali, proto tam byl ponechán. Tak, co se týká interim projektu, pro ty, kteří neznají detaily, interim projekt je velmi specifická praxe, typická pro obor SSME, kdy studenti musí absolvovat buď variantu business, což je 5 měsíců ve firmě, 4 dny v týdnu, opravdu intenzivní práce, která je kontrolována, kdy musí opravdu prokázat a použít to, co se naučili a prokázat, že si to tady pouze neodseděli, ale umí ty znalosti prakticky použít. A nebo interim projekt ve formě research, což je výzkumný projekt, který je rozdělený na semestry 2. Ta časová dotace je tam potom poloviční. Za toho půl roku, kdy pracujeme na změnách, se nám podařilo získat více jak 10 nových partnerů, kde už praxe prakticky probíhají. Já jsem sem nechtěl dávat číslo o firmách, se kterými jednáme a které třeba chystají vypisovat pozice na další semestr, protože tam samozřejmě ještě může dojít ke změnám. Toto jsou firmy, se kterými jsme navázali spolupráci, již vypsali pozice a již tam studenti opravdu jsou. Podařilo se nám navázat spolupráci i s ICT Aliancí, která má více jak 60 členů, kteří mají zájem o spolupráci a o naše studenty. Proběhl tu i 10. května workshop právě speciálně pro členy ICT Aliance, ze které vzešlo, doufejme, dalších 6 perspektivních studentských pozic. Zvýšil se samotný počet kontrol studentů přímo ve firmě. Zatím se mi daří držet to procento, že více jak 60% praxí se mi podaří přímo ve firmě zkontrolovat, že ten student tam opravdu chodí, sednu si s vedoucími pracovníky, kteří mají na starosti interim projekt a probíráme právě, co je pálí, a na základě zpětné vazby se snažíme a jsme se snažili v podstatě i v tom minulém semestru upravit ten studijní plán. Snažím se taky o zvýšení podílu té research varianty, kdy byla teď navázána spolupráce s ekonomicko-správní fakultou. U katedry práva už ta spolupráce funguje. Tam už studenti začali pracovat. Teď nově projevila zájem i katedra veřejné ekonomie. A stojí za to tady zmínit a proto jsem rád, že je tady pan docent Škapa z ekonomicko-správní fakulty, který má na starosti právě přípravu nového magisterského oboru ekonomické informační systémy. Na ekonomicko-správní fakultě už běží v tuto chvíli bakalářský obor a právě
bychom spíše než abychom se cítili jako konkurenty, tak bychom rádi využili o něch synergických efektů, tak aby prostě studenti, kteří se cítí být více informatiky, aby studovali tady, a studenti, kteří chtějí být více ekonomie a víc chtějí dělat ten biznis a to IT jenom tak, a nemyslím to nějak pejorativně, ale jenom tak líznout, tak ty by měli být na té ekonomicko-správní fakultě. Takže proto jsem ho pozval, aby viděl ten workshop a udělal si větší obrázek, o čem se SMI je. No a u interim projektu perspektivně předpokládám, že se to povědomí o tom, že tady je poměrně široká množina studentů, které je možno využít na nejrůznější projekty spojené s IT, protože dnes většina výzkumných projektů, ať už přímo nebo nepřímo s IT spojena bývá, tak předpokládám, že budou mít o studenty zájem v rámci interim projektu varianty research, zájem i ostatní fakulty, aby ty studenty využili a dál rozšířili svoje možnosti. Ale to je samozřejmě práce do dalekého budoucna. Co říct závěrem? Myslíme si, že náročnost studia se nám tímto podařilo celkově zvýšit. Studenti nemohou studiem projít bez elementární znalosti programování a je zvýšen tlak na studenty z hlediska praktické IT aplikace v interim projektu a v závěrečné práci. V podstatě, co máme možnost ovlivnit z hlediska posuzování interim projektu, nepouštíme zadání, kde není prostě jasně deklarováno, že ten student bude pracovat s IT a bude muset využít svoje znalosti, které nabyl za dobu studia. Totéž se týká závěrečných prací, kdy je pravdou, že vznikaly občas práce, které svým charakterem a zaměřením patřily spíše na ekonomicko-správní fakultu, než na fakultu informatiky. Takže toto už také přestalo a co se týká kontrol zadání, tak jsou daleko přísnější. Ze studijního programu je jasný příklon k IT a jeho aplikacím. To znamená, opravdu posilujeme tu IT nohu, kterou jsme potřebovali posílit. Kolem SSME je v současné chvíli stabilní kolektiv pracovníků, kteří pracují na jeho rozvoji. Ti, co jsou z fakulty informatiky, vědí, že před rokem byla situace jiná a bylo to postaveno na daleko menším počtu lidí, kteří díky tomu, jaký byl nárůst počtu studentů, tak nedokázali některé věci objektivně zvládnout. Další závěry bude možné udělat po prvním roce studia podle nového studijního plánu. To znamená, změny jsou nastaveny, připraveny, teď je musíme uvést do praxe a na základě zpětné vazby uvidíme, jestli všechny přinesli to, co od nich očekáváme, anebo je potřeba dělat další změny. No a na základě právě těchto zkušeností budou pokračovat další změny a úprava studia SSMI. Takže to jsou informace, které jsme považovali za nutné a potřebné sdělit. Já děkuji za to, že jste nás tu vyslechli a ještě bych poprosil o určité závěrečné slovo v tomto bloku pana profesora Matisku z pozice vedoucího katedry, pod kterou SSMI spadá. Dobrého dne přeji všem přítomným. To je od vás pěkně ošklivé, Leoši, já vám spočítám. To mi pochybuji. Já k téhle věci řeknu pouze dvě věci. Za prvé, dokud jsem nebyl šéfem katedry, byl jsem šťastný, že s tímto oborem nemám nic společného. Od té doby, co jsem šéfem, aspoň pověřeným katedry od začátku tohoto kalendářního roku, tak to patří asi k nejintenzivnější s katedrou související činnosti náplní jaksi mé pozice tady na katedře, ale osobně si myslím, že ten pokrok, který se podařilo za poslední, řekněme, půl až 3/4 roku udělat z oboru, který si získal bohužel docela nešťastnou pověst minimálně tady na fakultě. Já doufám, že ne moc mimo tuhle fakultu samotnou, tak se to podařilo posunout do podoby, ve které si myslím, že se fakulta nebude muset stydět. A ten směr, kterým se to teď ubírá, považuji za dobrý a perspektivní. Co já mám
pro mě, co je nejkritičtější záležitostí tohoto oboru, je personální obsazení tady tohoto oboru a je to jedna z věcí, na které pracoval už předchozí šéf katedry s částečným úspěchem a na kterým nezbyde, než abych pracoval já nebo následující šéf katedry na posílení, zejména v kategorii docentů a profesorů, kteří by se opravdu tomuto oboru věnovali. A je to kuriózně jediný obor na fakultě informatiky, kde garant je na jiné fakultě, na jiné katedře, než je všichni zaměstnanci toho a pracovníci tohoto oboru. Takže to dělá tento obor ještě poněkud více komplikovaný. Ale jinak já bych chtěl poděkovat tedy v tomhle okamžiku Leoši Valeckému a inženýru Zelenému, plus dalším lidem na fakultě, jako je Vlasta Dohnal, Eva Hladká a další, kteří pomohli posunout velmi výrazně i náplň toho oboru do podoby, která podle mého názoru už představuje něco, co na jedné straně vyváží zájem a na druhé straně zaručí, že naši studenti a absolventi budou opravdu kvalitní. Tím bych uzavřel ten blok, kdy tady vždycky někdo povídal a vy jste jenom poslouchali, a otevřel bych druhý blok a ten bude řídit další členka našeho týmu, a to je paní Jitka Kittner, která je administrátorka oboru SSME. My se můžeme pochlubit tím, že máme administrátorku, což je taky určité specifikum, protože nevím, jestli nějaký jiný obor má administrátorku, ale ta administrátorka je tu proto, že řídí zejména ty interim projekty, které se jinak uřídit nedají. Myslím, že se pozice administrátorky zalíbila, jestli se nepletu, tak je už o Jitku zájem. To nevím. Aspoň něčem jsme inspirativní. Ne, ano, v tomto směru jste inspirovali i některé jiné obory. Že by to nebylo špatné. Takže já s dovolením předám mikrofon. Já tady mám takovou žáckou kapsu, tak já musím držet. Musíš držet, jestli máš takovou hlavu ještě. No. Tak v podstatě tady už bylo všechno důležité řečeno z naší strany, takže teď předám postupně slovo vám, protože bychom chtěli slyšet vaše připomínky k tomu jednak, co bylo řečeno, nebo jestli máte nějaké další nápady k tomu, jak přispět k tomu, aby obor SSME do budoucna právě nezůstával pokulhávat za realitou, a jestli nám také pomůžete s novými myšlenkami, které ať už někteří mohou přinést z praxe. To tady vítám vlastně za partnery za Interim Project. A nebo naopak, jestli ještě někdo za fakultu má připomínky k tomu, co je potřeba vylepšit, tak jestli se někdo ujme slova jako první, tak nemusí to být dokonce tady s tím udělátkem na hlavě, takže... Já, co jsem zatím teda do toho zapojený, tak jsem nikdy neřešil vlastně, nebo nezajímal se o tu část toho research, interim projektu, nebo jak se to oficiálně jmenuje. Tak se chci vlastně zeptat, co je vlastně spíš předmětem toho, jaký je rozdíl proti tomu business interim projektu, tedy tomu standardnímu pobytu ve firmě po tu dobu toho jednoho semestru, oproti tady tomu rozložení a spolupráci třeba konkrétně s tou ekonomickou správnou fakultou. Tak co se týká tohoto, nejlépe by bylo, kdyby na toto mohl odpovědět docent Kittner, který byl za fakultu informatiky jedním z mála, který vypisoval tu variantu research interim projektu. Nicméně ten záměr nebo ten smysl je samozřejmě úplně stejný jako u toho biznisu. Akorát ta varianta je delší, protože se reflektuje to, že prostě ta práce v té výzkumné sféře není natolik intenzivní jako práce v té business sféře. A je to vždycky o tom, no, většinou to tak je. Alespoň takto vždycky byly ty důvody, proč ten projekt je koncipovaný na poloviční dobu, to znamená 2,5 dne, nebo 2 dny, nikoliv 4 dny v týdnu, tak jak je koncipovaný ten biznis. A v podstatě ten student se vždycky účastní nějakého fakultního projektu zase z pozice buď
analytika nebo někoho, kdo má za úkol analyzovat a vyřešit zase nějaký vnitřní problém. Konkrétně u té katedry práva se jedná o projekt serveru na výuku práva, kde spolupracují dva studenti, jeden z nich je shodou okolností už absolventem práv a teď studuje SSMI. A v podstatě vymýšlejí, jakým způsobem zanalyzovat nejrůznější zdroje z internetu tak, aby v tom serveru se online zobrazovali a bylo to využitelné pro výuku práva nejenom na ekonomickou správní fakultě, ale vlastně na všech fakultách, mimo právnické, které mají samozřejmě vlastní hlubší zdroje, tam to pojímají jinak, ale pro všechny ostatní, kde potřebují nějaký právní základ a nepotřebují se tak hluboce zabývat právem. Takže oni mají za úkol prostě zanalyzovat tu situaci, projednat s nejrůznějšími poskytovateli informací, ať už to jsou státní instituce, ministerstva a podobně, jakým způsobem se třeba ty data dají z těch serverů dostat, jakým způsobem se dají sdílet, jakým způsobem se dostanou na ten server, jakým způsobem bude navrženo uživatelské rozhraní, co to má všechno dělat a podobně. To znamená, dělají v podstatě to, co dělali v praxi na nějakém, řekněme, komerčním úkolu, tak dělají tady na úkolu výzkumném. Ale pravdou je, že opravdu ty posuny tam jsou pomalejší než v té reálné business praxi, prostě proto, že tady ty peníze, a to je otázka, jestli je dobře nebo špatně, ale nehrají až takovou roli. Když je to komerční firma, tak to samozřejmě hodí náklady a potřebuje vyřešit ten problém rychle. Tady jde spíš o to, aby ten student si to zanalyzoval. Řekl bych, že oni na tom stráví v podstatě stejný čas, jako by strávili v té komerční praxi, akorát se jim započítávají jenom ty 2 dny. Ještě když se to veme jinak, tak prostě když je tady takhle přímo IT, když je v tom SSME, tak dělá takové úkoly, které souvisí s použitím IT jako nástroje pro něco. A tudíž to znamená, že on musí vidět, jak to IT funguje, ale zajímá ho, jak říkal Leoš, prostě věci, které se týkají spíš toho nasazení, toho použití, toho využití. Jo. Čili není to technická záležitost, znamená, vychází se z toho, protože musí vidět, jak to funguje v tom IT, jaké ty nástroje, jak pracují, ale jde o to, jak se používají a kde se nasadí, jak se využijí. On to říká po tou analýzou, ale v principu je to takhle. Tím se to liší. Děkuji za doplnění z oblasti, které... Já jsem se vlastně ptal i v souvislosti s tím, proč vlastně tam není zahrnutá jako taková fakulta informatiky. Jo, což... No je, ale ten je jakoby spíše koordinátorem toho, aby to fungovalo s jinými fakultami. Pochopil-li jsem to správně? Ne. Pan Pitner samotný vypisuje interim projekt. Jo, aha. Interim projekt teď třeba Honza Struhár, jestli se přesně tak, teď máme studenta aktuálně. Je člověk, který je na interimu u Toma Pitnera přímo a dělá na interim projektu marketing, nebo IT marketing fakulty informatiky přímo. A zároveň mě to asi 2 dny mě vlastně pan Pitner přidal další pozici, o kterou by měl zájem právě pro ten interim project varianta research od podzimu. To znamená, že on opravdu aktivně každý rok má minimálně 1-2 jakoby pozice pro studenty přímo tady na fakultě. On tady měl dnes být, pan Pitner, ale nakonec musel jinam, takže ten bych k tomu samozřejmě byl nejpovolanější, aby vám to vysvětlil všem, ale... Takže nějaký další dotaz. Ještě pro pana Švihláka z Atosu, který chudák je dnes zdravotně indisponován, tak teď už jsme přišli k takové fázi, kdy vlastně vy nám můžete nějaké své příspěvky, nápady sdělit a nebo dotazy, co vám třeba nebylo jasné z té prezentační části. Takže nemusíte odpovídat hned, může kdokoliv. Já bych se možná zeptal, jsem tady tak zaslechl něco o tom, že něco podobného se chystá i na ekonomce, na SFO, je to tak? Nebo pochopil jsem to správně? Ano. A řekl bych, že podobný. Předpokládám, že to je ve stádiu nějakého vývoje, tudíž určitě nechci vyzvídat nějaké informace, které ještě nejsou jistý, ale víte o tom ještě něco trošičku blíž ve smyslu, jestli ty obory budou nějakým způsobem koexistovat, jak, jestli tam se plánuje nějaká větší provázanost v tomhle smyslu, nebo takhle. Tak teď upřímně řečeno nevím, kdo je lepší na tu odpověď, jestli já nebo pan docent Škapa, který to dostal. Já zkusím začít, dobře.
tak já asi neprozradím žádné tajemství v tom, že u zrodu toho bakalářského oboru ekonomické informační systémy na SF jsem stál já, spolu samozřejmě s dalšími spolupracovníky. A ten obor zůstal poměrně dlouhou dobu, byl jenom bakalářský. A tady na fakultě informatiky víme, že se s těmi absolventy právě potkáváme na oborech magisterských, zejména teďka na SSMI. Nicméně to zaměření, na kterém jsme se shodli zatím na jediném jednání, které bylo toho magisterského oboru, by mělo být více ekonomické, více obchodní, vzhledem k tomu, že katedra, která v současné chvíli garantuje obor ekonomické informační systémy a bude garantovat i ten magisterský, je katedra podnikového hospodářství, říkám to dobře. To znamená, že ten obor by měl být zaměřený zejména na ty podnikové informační systémy, měl by vychovávat spíše jejich prodejce, lidi, kteří budou rozumět těm podnikovým informačním systémům opravdu spíše z hlediska ekonomického a nějakých lehkých IT znalostí. A dále jsme v podstatě nepokročili v tom jednání, protože já jsem právě z tohoto důvodu pana docenta Škapu pozval sem, aby viděl, o čem je SSMI, protože na tom jsme se zase oba dva shodli, že chceme vytvářet synergie a ne konkurenci. To by bylo špatně, aby se prostě dvě fakulty tady praly o stejný typ studentů. Takže jsme si řekli, že on si to tady poslechne a potom si sedneme a řekneme si své dojmy, samozřejmě pokud on má už nějaký dojem, tak ho může prezentovat tady. A potom to zhodnotíme a řekneme si, kudy a jak dál a přizpůsobíme prostě profil absolventa ekonomických informačních systémů na SF, tak aby bylo jasné, že prostě tady je nějaký absolvent SSME a tady nějaký absolvent ACEU a ti dva absolventi se prostě nepřekrývají nebo překrývají se v nějaké minimální míře. Tak já musím říct, že Leonard řekl velmi hezky, trefně a že v podstatě jako já osobně, když se ptám na ten dojem, tak si myslím, že právě to překrývání tam bude docela jako minimální, jo? Že ten prostor tam je a myslím si, že i na tom úvodním setkání ty si vlastně to vysvětlil tím téčkem, že to naše prostě bude otočení. No a to myslím, že úplně i z hlediska té struktury těch předmětů, které tady vlastně se zazněly, tak to odpovídá a i vlastně to naše představa. My jsme, ten náš původní záměr byl nastavený ještě se znalostí toho, jak na fakultě informatice to vypadalo třeba před rokem, před 2. A neměli jsme moc potuchy o tom, že tady prostě se dochází k nějakým inovacím. To znamená, my i ten náš původní návrh budeme samozřejmě předělávat tak, aby jsme si právě nalezli jak v uvozovkách dozrelí, protože naším konkurentem samozřejmě nejsou absolventi fakulty informatiky, ale jiných ekonomických fakult, protože na jiných ekonomických fakultách i tady v Brně v podstatě velmi podobné studia, které chceme mít dosáhnout, tak jako jsou a my se domníváme, že tím, že máme bakalářský stupeň studia na tohoto téma a nemáme magisterský, tak vlastně přicházíme jednak o studenty, kteří jsou většinou velmi šikovní, přicházíme o ně v tom magisterském stupni a navíc ještě, jak si i nechodí dostatečný počet těch studentů do toho bakalářského studia, jako by mohlo být, kdyby věděli, že prostě můžou hezky pokračovat v tom magisterském. Takže to asi ještě, když teda si fakt vyzvídám, máte nějaký časový úplně plán, jestli to něco takového, něco takového je otázka. Myslíte časový plán z hlediska akreditací nebo z hlediska... Jestli jako plánujete, jak vy to plánujete rozeběhnout, jestli máte přesto, dám se. Protože dle názoru mnohých tahle ta věc už tady měla existovat tak třeba před 3 lety. Tak naše snaha je, aby v podstatě možná ideálně, už tam dám těch kondicionálů strašně hodně, od vlastně školního roku, a teď jestli řeknu dobře, 2013-14, aby se to rozběhlo. Protože my už jakýsi materiál máme připravený a v podstatě z naší strany jde o to domluvit se na určitém kvantu anebo typu předmětů, které by právě do té výuky toho našeho studijního směru přispěla fakulta informatiky. Takže opravdu jako v podstatě my potřebujeme doladit už
to, aby jsme si právě jaksi nalezli zbytečně do toho zelí. No, díky moc. Já se omlouvám, taková hloupá přízemní poznámka. 2013-2014, to znamená, že ten materiál máte teď připravený a posíláte ho na ATA. Jinak nemáte šanci. Dle našich zkušených administrativních pracovníků i top managementu, ta šance tam je. Já vím, jo, ale v téhle podobě, jo, protože jako to tam musíte dostat nejlépe na zářijové zasedání akreditační komise a ta s tím musí vyslovit souhlas, jinak jste v háji. Jako ono to není úplně reálné, si myslím. Jasně, protože my říkám, vlastně proto o tom mluvím. Vysvětlím, že v podstatě ten obor neznamená komplet nové předměty. Většina z nich budou stávající pro nás z fakulty informatiky, takže v podstatě jde to, myslím si, že to září, ale děkuji za to upozornění. Já říkám, omlouvám se, že vám do toho studu medu liju něco, jako, co by tam být nemělo, ale oni bohužel tady tyhle toky krát čas dělají různé věci. Jinak tohle by měla být volná diskuze, takže pokud někdo chcete vytáhnout něco z úplně jiného soudku, třeba tím, že tu máme zástupce, kteří jsou z praxe nebo externí vyučující, tak je to prostor i na stížnosti na studenty nebo na to, čeho se vám nedostává, co byste rádi zlepšili. Takže ten prostor tu je, škoda nevyužít. Já bych teda položil jednu otázku za firmu Compass Communication u vás na interním projektu. Tuším, teďka jdeme druhý semestr s vámi. Téma jsme připravili velmi obecně, to možná potom bych se chtěl zeptat, jestli to je takhle korektní, nebo prostě to chcete jako rozpracovat víc. Ale to není ta otázka, kterou bych chtěl položit. Mě by zajímalo, minulý semestr u nás bylo na projektu tuším 5 lidí, teď jsou tam 2. Kolik lidí nebo kolik studentů v tom každém semestru zhruba si vybere interim projekt, abych zhruba tak na představu, a jaké jsou očekávání do budoucna? Tak ať teď Lešek nemluví. Řekni reálná data, já řeknu to budoucí. Dobře, tak v podstatě ono je to tak, že nejde říct, že to vždycky na jedný semestr je tak a na podzimní tak a tak, protože vlastně, jak už tady bylo předtím řečeno, tak ten obor docela početně, co se týče počtu studentů, narůstá. Takže já, když řeknu teď jakoby obecně, tak vždycky je silnější nebo více studentů se hlásí na ten jarní semestr, teda na ten podzimní semestr s interimem, čili jakoby na ten předposlední 3. semestr svého studia magisterského. Ale zbytek vlastně, kteří to nestihnou v tom podzimním, tak ještě vlastně v posledním semestru svého studia na jaře vlastně jakoby ten interim zapíší. To znamená, že řekla bych tak 2/3 těch studentů vždycky v tom roce to absolvuje na podzim a 1/3 na jaře. Teď to za tenhle rok bylo zhruba za podzim nějakých 50 studentů, plus minus jeden kus, a teď na jaře je to 30, zase plus minus jeden kus pro představu. A vzhledem k faktu, že si myslím, že ten počet studentů teď vlastně příští rok bude zhruba stejný, jako je teď, tak můžeme počítat s tím, že na podzim bude zase mít zájem o to se zapsat na interim project nějakých 40-50 lidí určitě. Není vůbec zájem. Já osobně reálně ty počty se budou vždycky pohybovat mezi 40-60 studenty v podzimním semestru a zhruba těch 30 až 40 studentů v tom semestru jarním, protože teď v podstatě jsme měli poslední semestr, kdy se nabíralo bez přijímacích zkoušek a nabralo se poměrně hodně studentů a je velká neznámá, co nám teď udělají přijímací zkoušky, kolik studentů nám přijde do prvního ročníku, takže tam nám to může o něco povýsat, ale vždycky to budu ponovit to počty. Dobře. Že máte zájem, myslím, o 4-5 studentů, že? Teď zhruba, přesně tak. Máme zájem o zhruba nějakých 4-5 studentů a s tím to souvisí, protože těch variant, jak s těmi studenty pracovat, je víc a já jsem to říkal už vlastně posledně, my preferujeme tu variantu prostě v počtu cirka 4-5 studentů, kteří by pracovali na konkrétním nějakým zapouzdřeným úsilným projektu, protože pak to má smysl pro nás a zároveň i pro ně. Prostě nechodí, nevaří kafe, mají jasnou práci, co mají dělat a je to zvládnutelné v tom období a byl bych rád, kdybychom prostě dokázali jakoby tento režim udržet, protože pak je to zajímavé. To je určitě hezká koncepce, v tomhle jste jako Compass Communications docela jedinělý, takže to je dobře, že
se to bude držet i do budoucna. Takže vlastně bych řekla, že jste i za firmy, kromě teda IBM, ti, co berou na každý semestr větší počet studentů, většinou tak za každou firmu 1-2 studenti. Takže to je určitě zajímavá koncepce. Já jsem tam myslím někoho přerušila předtím. Vlastně jenom s těma číslovostí, tudíž ta idea je vzít teďka na tom příštím běhu stejně, jak se vzal teď. Zhruba se předpokládá kolem 50 studentů, že by se vzal. Jako cíl fakulty momentálně dohodnutý je, že se počty stabilizují a nebudou zvětšovat. Není tady momentálně žádná jako snaha nějakým způsobem zmenšovat nebo dokonce drasticky zmenšovat počet studentů, ale je snaha už nenavyšovat. A teďka byl taky jakýsi výstřel s více jak 100 studentů, kteří opravdu nastoupili, tak to, že by mělo snížit, ale že by se nám mělo podařit ty studenty, řekněme, držet. To znamená, že celkový počet studentů na tomto oboru na 2letém navazujícím magisterském je někde mezi 230 studentů. Všechny semestry, včetně těch 5. a 6. Je spíš snaha zvýšit kvalitu těch studentů? Je snaha je trošku více nasměrovat opravdu do té informatické a nejenom nenechávat je přes příliš jenom v té business, ale současně s tím je jaksi snaha, nebo není s tím spojena žádná snaha snížit počet těch studentů. Na druhé straně opravdu nikdo nevíme, fakulta informatiky nikdy předtím přijímací řízení a přijímací zkoušky do magisterského studia nedělala a my vůbec netušíme, co nám to udělá s celkem ze studenty. Na druhé straně zhruba 60, až to není jenom do tohoto oboru, to samozřejmě přijímací zkoušky do celého navazujícího magisterského studia a na druhé straně je představa, že 60 až 70% přijatých bude přijato na základě předem definovaných podmínek, to je z té zkoušky. Čili doufáme, jenom je tady jisté podezření, že vzhledem ke složení uchazečů o tento obor, ten poměr bude v tomhle případě vyšší ve prospěch těch, co budou muset projít tou zkouškou. A v tom okamžiku opravdu nikdo neumíme říct, až to bude úplně poprvé. Co to udělá? Já jsem totiž pochopil tu přijímací zkoušku tím způsobem, že vy z lidí, kteří se budou hlásit, vezmete určitý procento podle toho, kolik lidí chcete vzít. Tak to nebude. No, ano i ne. To bych mi připadlo jako ideální. Ano, ale uvědomte si, že přijímáme studenty do celého programu, ne per obor. Takže kdyby se, nedej Bože, stalo, že uchazeči do jednoho konkrétního oboru, abych nejmenoval žádný, budou na tom chvostě, tak do toho oboru nenastoupí vůbec nikdo. My jako fakulta si pokryjeme a tenhle obor bude výrazně postižen. A my nevíme. Tohle nevíme. My ani nevíme, jaké procento přijmeme těch uchazečů na tenhle obor bez přijímaček a nevíme, kde budou stát v tomhle poměru. Čili proto je to potřeba brát jako s rezervou, respektive prostě je to naprosto nepredikovatelná situace momentálně. Já bych řekl, že optimisté doufají, že to bude rovnoměrně a ti, co jsou za těmi negativními hlasy, tak ti očekávají, že to bude na tom chvostě, ti uchazeči o SSM. Ale více k tomu nedá. Tak můžu přidat hlas někomu dalšímu? Já bych tady měl poznámku tady těm závěrům, že budou po dalším roce studia. Já myslím, že by bylo zajímavé udělat už nějaké závěry po prvním semestru, protože pokud to necháte všechno až vlastně na konec roku, myslím akademického, květen, červen, myslím si, že nemusí být dostatek času potom udělat příslušná opatření pro následující zimní semestr. S tím souhlasím, ale jak to tady kolega správně napovídá, je to otázka předmětů, takže my bychom to rádi posoudili komplexně. Samozřejmě dílčí data budou i po tom podzimním semestru, ale některé předměty se třeba nestihnou odučit. Některé samozřejmě se nestihnou odučit ani po tom dalším, protože třeba bylo tam několik předmětů, které se teprve domlouvají a nasadí se až třeba další školní rok a podobně.
Ale samozřejmě plánujeme si to vyhodnocovat po semestrech, tak jak bývá na fakultě standardně zvykem. A předpokládáme, že bychom i k tomu uspořádali nějakou zkusku, jenom si necháváme zatím otevřené dveře, protože nevíme, do jaké míry budeme mít ty data, řekněme, přelomová. Jestli to uděláme hned po tom podzimním semestru, nebo to necháme až potom semestru jarní. Ale souhlasím s tím, že v principu se to musí vyhodnocovat. Ono je to ještě v tom, že prostě ty studenti si musí vybírat, že musí si to rozdělit podle těch kreditů a některé předměty se učí jenom na podzim a jiné předměty se učí jenom na jaře. Takže otázka z toho, a to je zase otázka těch přednášejících, jak mají čas, jak mají naplánovaný svůj. Takže podle toho, kolik těch předmětů nových bude na podzim, což teda víme už teď, že podle toho bude určité procento a jiné předměty budou až na jaře, takže moje poznámka směřovala k tomu, aby bylo možné zareagovat co nejdříve. Ano, to je samozřejmě naší velkou snahu. Samozřejmě ano, ale tam třeba si uvědomit i to, že hlavní ověření toho, jestli to funguje, jak si ty znalosti opravdu posouvají ty studenty někam jinam, tak hlavním zdrojem tady tohoto je interim projekt. A interim projekt si vlastně noví studenti, kteří pojedou už podle tohoto plánu, zapíší až v tom školním roce 2013-2014. To znamená, tam ty data budeme reálně mít v podstatě až skoro za 2 roky. Ale bohužel tak to je, ale to neznamená, že se v průběhu na to vybodneme a nebudeme dělat nic. Druhá poznámka, jestli můžu, tam byl nějaký kurz týkající se komunikačních dovedností. Jestli ten kurz je v povinné části, v povinném bloku. Že osobně z praxe cítím, že komunikační dovednosti jsou velice důležité, tam velký deficit. Tam jsou dva. Jeden kurz právě spadá pod zde nepřítomného pana docenta Pítnera. To je Communications and Soft Skills, který je povinný. A potom je tam ještě kurz, který se učí na ekonomicko-správní fakultě, to je rozvoj komunikačních a manažerských dovedností, který, řekněme, tyhle ty vlastnosti ještě rozšiřuje. Ale v základu všichni studenti mají Communications and Soft Skills. Takže to tam mají. Samozřejmě na někoho to dopadne s větším účinkem a někoho to můžete učit třeba 10krát a on vám stejně bude koukat do té země a stejně z něho vypáčíte slovo. Tak někdy ne. A ty máš nebo pocit, že si i jakoby externí vyučící, že v tvém předmětu mají velké nedostatky studenti v téhle oblasti? Ta moje poznámka byla obecná, že mám takový dojem, že ten deficit, co se týká komunikace, je všude. Bych ještě, a teda z druhou okolností, čím to communication soft skills, tak bych, myslím, teda jeden z vyučující, bych tomu jakoby doplnil, že ještě k němu jakoby komplementárně, k němu ještě jeden kurz, který nějakým způsobem rozšiřuje ten základ, který tam je ještě jeden, který teda není součástí toho systému. Já si myslím, že je volně k dispozici studentům, který ještě trošku rozšiřuje ty obecné znalosti, který jsou ten první. No vím teda, co konkrétně je v tom, který je na tom SFL. Představuji to, když jsem musel podívat do ISU, že by nějaká doba, co jsem o ní jednal. A myslím, že to patří zrovna, nepatří to pod naší katedru. Pod naší katedru a já ten kurz teda neučím, ani jsem se ho neúčastnil, ale vím, že se tam, nebo jedna z oblastí, kterou tam dělají, tak je prostě celkový projev toho člověka. To znamená, vlastně všichni jsou tam nahráváni na video, pak je to analyzováno, to znamená vlastně tato část prezentace. Ale větší. No z tohohle pohledu určitě ten první kurz, který máme komunikační, takový spíš širší, že to není zaměřený čistě buď na manažerský komunikační dovednosti nebo třeba konkrétně prezentační, bo tak je to spíš jako velice široký, to znamená, že jsem si tam pokryl všechny takové základní věci, jsou stylů. A ještě je teda na to něco navazujícího, což je jakoby, si myslím, že pro některé studenty určitě vždycky se tady v tomhle kurzu najde část studentů, kteří mají zájem to posouvat trošku dál, tu komunikaci, a ti si to zapisují ten kurz, který teda už není přímo součást toho oboru, ale je tady dispozici. My si tohle třeba uvědomujeme, že je to velmi důležité, takže my třeba i právě v rámci toho předmětu, který tu byl zmiňován Interim Project, tak to je vlastně takový opravdu ryze praktický předmět, takže my vlastně po zhruba měsíci, co studenti nastoupí na Interim Project, tak s ním máme takové setkání, kde vlastně každý ten student vystoupí a krátce pohovoří o té své praxi, také firmě. V podstatě je to taková mini prezentace a my to také nahráváme, takže ti studenti vlastně zažívají ten stres, kdy mají něco reálně odprezentovat s publikem,
kdy je to nějakým způsobem medializováno. Takže my si uvědomujeme, že to je důležité a že v tom jsou nedostatky, takže těm studentům tady musím říct, že ani říkáme dopředu, že to bude natáčeno, aby potom zareagovali trošku jakoby ad hoc. No, jakoby to je ten základní kurz komunikační, že jakoby jako celkem zajímavý nárazník, kde mají ty studenti celkem dobrou příležitost zjistit, jestli nějaký ten problém s tou komunikací mají, případně jestli si jim chtějí něco dělat. To si myslím, že je fajn, že pak určitě těm studentům dá možnost, pokud opravdu cítí, že s tou komunikací problém mají, a to nějakým způsobem dá pracovat. Cílem té vaší připomínky bylo, že by bylo potřeba, jestli jsem dobře pochopil, ještě zvýšit tuhletu část těch soft skills, nebo to zkvalitnit, nebo jako, jaký byl cíl vaší připomínky? To byla ještě připomínka pana kolegy. Já jsem jenom doplňoval, že je tady nějaký základní kurz tomu a že jako možnosti pro lidi, kteří to chtějí dále prohlubovat, jsou smysl. Děkuji. Ta moje poznámka směřovala k tomu, že v praxi je to velmi důležité. A osobně cítím, že je velký deficit komunikačních dovednostech, hlavně co se týká techniků, že jsou většinou introverti, je potřeba na tohleto tlačit. Já s vámi souhlasím. Je to povinný kurz, nebo je to jen v té výborné části? V rámci Já mám právě pocit, že tím, že jsem předtím pracovala 4 roky v IT firmě, takže vím, že byla plná právě introvertů, kteří měli, ne všichni, ale řekněme 1/3 těžké problémy vůbec reálně s nějakými emočními projevy nebo s nějakou sociální interakcí. Ale když právě sledují ty naše studenty se SME na různých akcích, kdy se prezentují, nebo když ke mně chodí na osobní konzultace, tak mám pocit, že to procento těch těžkých introvertů nebo těch, co neumí právě nějak sociálně se adaptovat, je poměrně menší, než právě jsem zažila já třeba potom v praxi. Tím je asi ten obor taky docela specifický, že jsou tady lidi, kteří chtějí nějak jako jednat víc s tím okolím, že to nejsou lidé, kteří chtějí sedět někde prostě s počítačem a víc nepotřebují, takže to tady asi... Já jinak to mohu potvrdit, protože jsem člověk z praxe a ještě jsem v ICT Unii a tam máme na starosti nějakou skupinu vzdělávání a když se ptáte firem, jako kteří jsou v té ICT Unii, tak všichni říkají přesně to, co ví, že prostě je to tenhle ten problém. A když sledujete i světovou literaturu a ty verzi, tak pro IT útvarech se přesně najednou začalo žádat něco jiného než předtím. Že to není udržování nějakých serverů a sítí, ale chce se po nich, aby prostě se aktivně ten útvar účastnil firmy, že aby tam prostě byl aktivní a pomáhal té firmě jako služba. A to najednou znamená, že oni musí komunikovat s těmi, kteří po nich tu službu chtějí. A i praxe ukazuje, třeba mám zkušenost vysoké školy ekonomické, tak když si o tom bavím tam s těmi přednášejícími, tak tam se učí procesy, že a tam jim prostě dali jako takovou praxi, že tady máte, studenti měli pekárnu k dispozici a ta pekárna prostě potřebovala udělat analýzu nějakých těch svých výrobních procesů a jak to zřídit pro IT a jak to zracionalizovat a všechno. A studenti prošli, my jsme informační technologi, co my máme o tom vidět, jak se peče chleba. A což jako je teda dost takový kritický, ale je to tak, že to přímo ukazuje, o co tam jde a to je problém. Že? A na západě ještě už obzvlášť tam se třeba chce, aby už měli i podněty, jak byla krize, tak a za IT se moc platilo, že teď se platí, ale třeba my. Ale když se vám tolik platí, tak vymyslete, co ještě se pomocí IT dá udělat, aby ta naše firma líp pracovala, byla efektivnější. No a to je úplně to chtít po ITácích, co si to dovolí. A to právě je cílem i toho SME v té praxi, že by oni na to měli být připraveni. Samozřejmě se to netýká všech, ale jako kvazi je praxe, tak na udržování serverů a sítí a takové věci už stačí středoškoláci. Čili ty IT, kteří jsou vysokoškoláci, ti už by toto měli umět. To není jen otázka šéfů toho IT, ale jako i těch ostatních.
jak ty tady nejsou páni kolegové sliby, tak ty třeba sami říkali, že i když berou i ty obyčejní, ty si na praxi na interému zákazníkovi a oni tam šlo, aby dělal nějaký dílčí činnost, tak ho schválně berou s sebou, aby on věděl, co ten zákazník dá, že i když bude mělat nějaký program, jenom napsat program, tak aby už ho psal z toho pohledu, že to bude takto a takto. Což je přesně to, co říká, tak kvůli tomu to SSME tak je. Že třeba zkušenost mám osobně s IBM, které se firmy, že jako dělala datové schránky a prostě zapomněl, všechno bylo perfektní procesy, jak to, a zapomněl na to, že to bude používat ženský, který v životě nic takového nedělali. A nastala katastrofa, protože jsou to všichni top specialisté a jenom si stěžovali, jak ty, pardon, dáma promině, jak ty ženský jsou druhý. A co pomohlo? Pomohlo to, že tam angažovali studenti a ty studenti měli náhodou ten soft skill, že s tím dámám začali se s nimi bavit, teda jejich jazykem a vysvětlit, no a pomohlo to. A to byl přímo věc, kterou nikdo netušil, že tohle je třeba řešení problému. A proto to SSME, když to jdeme do důsledku, tak tím naším cílem je vychovat takové psálky, aby to uměli. A není to jenom o tom, jak jedna z tendencí je, že těch konzervativního křídla na školách je, naučíme je analyticky myslet a oni to všechno ostatní se naučí. A to já si myslím, že to není, že to nestačí, že prostě analyticky myslet musí umět, proti tomu nikdo nic nemá, pak je to nutné, ale aby, když si pak budou na to rukat ústa, když to řeknu slušně, celou dobu, než se to naučí, to je pozdě. A těm firmám to vadí a ztrácí. A proto to SSME je. Tak já bych dala poslední dotaz a jestliže nikdo nic nemá, tak navrhuji, abychom zkonzumovali to, co jsme tam nachystali, aby to neskazilo.